10 Plzeňanů, 10 jejich portrétů, 8 malířů, kteří je vytvořili. Tak se v jedné větě dá charakterizovat komunitní projekt Tvář Plzně. Ten našel inspiraci v unikátní výstavě obrazů Gottfrieda Lindauera v Záporočeské galerii v Plzni. Záměrem bylo, jak už název výstavy napovídá, ukázat skrze portréty lidí žijících v Plzni současnou tvář města. Portrétované Plzeňany vybírala na základě komunitního castingu odborná porota. Vernisáž výstavy proběhla 18. června. Na 18. září je připravena dražba obrazů. Vyvolávací cena je okolo 10 tisíc korun. S tím je vždy vzpomenuté v dražebný list a cena trhu, lebo náš partner galerii v Praze, které s námi spolupracoval na ten projekt, tak jsou zvyknuté predávat tyto umělci a vědí, že sumy trhu někdy jsou okolo 50-60 tisíc a víc, tak jsme zvědaví, kde se dostaneme. Na dražbě se vydraží obrazy Alžběty Josefy, Jiřího Boumy, Jana Mikulky, Aleše Brázdila, Jana Uldricha, Václava Siky, Martina Herolda a Zdeňka Trse. Peníze poputují třeba do dětského domova Domino v Plzni, diecézní Charity Plzeň, do hospicu svatého Lazara, do psího útulku na Borských polích, kavárny Kačamy nebo na vybavení dětského hřiště v Útušicích. Libor Bouček to bude moderovat, známý moderátor, a máme ještě Kazmerben koncert na záver, Mi Martev, také plzeňská kapela, plus budou několik také vystupení přímo od té organizace v rámci dražby, aby to nebyl iba o tom, že rozpráváme o peněze, ale to je predovšetkým charitativná akcia, tak se na to těším. Dražba proběhne v industriálním prostoru Depa 2015 18. září od 19 hodin. Lísky je možné si rezervovat na e-mailové adrese jiratova@plzeň2015.cz. Akce proběhne v rámci doprovodného programu Anděl Festu. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.